Majitel této impozantní vily, Felix Engelsmann, zdědil po svém otci továrnu na výrobu vlněného zboží. V průběhu 20. let zakoupil na ulici Hlinky trojici starších domů a na jejich místě vybudoval rezidenci podobající se skoro baroknímu zámku. Bydlel v ní ale pouhých 7 let. Doslova několik hodin před nacistickou okupací se mu podařilo z Brna uprchnout a dostat se až do Velké Británie. Potomci rodiny Engelsmann ale dodnes žijí v různých koutech světa. Právě oni přijedou letos do Brna. Těšit se tak můžete nejen na prohlídku této vily, ale především na osobní setkání s Engelsmannovými v rámci moderované besedy.